jsou dost rozmlácený okna, vypadá to, že je to tady fakt pohromně. A vlastně jsme u starý hasičárny. Jdem se podívat dovnitř. Když se někoho zeptala. Na druhém patře jsou nějaké pneumatiky, vypadá, že je to tady po požáru. Je tu dost bordelu. A tam vlastně někde je tady velké. Tebe. Kamo, ještě že je tady ta postel, nebo ta madrace. A teď půjdeme tímhle dveřma asi dovnitř. Je tu nějaká deka, vypadá to, že asi pro psa. Vyhořela? Ty dveře nejsou funkční. Doufáme, že tam nikdo není, ale budeme věřit tomu, že fakt ne. Ty káso, ty okapy. Vevnitř je docela zima, všude pavučiny. Tam je psykozy. Všude bordel, nějaký hadry. Zubní pasta. Ty vole. A vosy. Nemůžeme si všimnout tady tak krásného. Dá to na chvíli. A docela pochybujem, že vlezeme sem, ale... Eliško. Vlezem tam. Natoč to. Aha. Tak tady můžete vidět, že tady si někdo i udělal své vlastní okno. Nějaký skytlsek. Počkejte, já vám to zkusím natočit líp. Hej, tady je od CDček. Eliško, pojď se podívat. Skittles, nějaký okno. Tady. Tamhle to pokračuje nahoru. Tady to, je to úplně plný. tady to pokračuje nahoru, ale tady byl před chvílí záběr. Ale docela máme strach se tady pohybovat, protože je to tady samý střep. Lžičky a máme strach, že se tady někdo vaří drogy. Tam asi byla elektřina. Tady jsou schody nahoru, kde asi Paštíka. různý nápisy a tak. A docela máme ten... Tady asi byla palanda. Tady je hodně bod. Palanda. Nebo co to je? To vypadá jako na Tady je dvoupatrová palanda. Jdeme tady. OK. A teď asi zkusíme jít sem, no, ale to nejhorší. Tak je to asi zamklý. Majitel už si to asi zamknul. Doufám, že tam aspoň není. Majitel si to zamknul. Takže majitel si to zamknul. Nemá A to taky boudu? teď bych poprosila, Eliško, vendej prosím baterku. Zkusíme se podívat tam. Jo, kdybyste náhodou věděli, proč se bojíme, tak tam je vosí hnízdo, takže voda. Tak a Eliško, ty asi teď vendej baterku. Baterku, já a moje mini baterka. Cvičí netočně, nebo ne? Jako... Jasný, poda. Je fakt vidět, tak. že tohle vyhořelo. Teď potřebuju, to aby nemohlo Eliška vyhořet, podržela ne? mobil. To nemohlo vyhořet. Počkej, já tam vlezu a ty mi podáš kamerový systém. Jako, vidíte, následná ukázka. Tady je to úplně schnilý, schátralý, všude pedlavé boty a tam krásná zelená louka. Já nevím, jestli tam vlezu, budeš muset trošku asistovat. Hele, takže, už tam nikdo není, to o tom má největší strach.
Jo, jasně, má tam kadibou do zamkou. To už by nám doufám někdo řekl, že, jakože, ať se neleze, tak si tam nastavit světlo. A já tam jdu na krás. Dapre. Se bojím, Kámo, ty můžeš dělat kaskadéra jako v pohodě. Já se bojím, ale netočím, já jdu nekameruj, posedám. Já budu točit přírodu. Toč ten barák, to byla. Příroda je tak krásná, lidičky. No a jinak, že to je to hasičárně nebo Nacházíme se ve staré, opuštěné, asi zhruba 50 let staré hasičárně. tak myslím, že dál už na hradči nepůjdu. Aha. Jdeme. Bezdomovec neutěk. Seber to světlo, nebo nám to tam někdo člohne. Já nevím, jestli to vidíte. Ale tam je kutloch. Spaní? Ty krás. Tak. Doufám, že to pořádně vidíte, protože tam, zrovna tam, se vaří tráva. Teda tráva, drogy. Eliško, počkej mi mobil. Já to vím. Já to viděl, tam je nic červeného. Co to natočí? Jestli mi tam hodíš telefon. Koukej, teď se podívej do svého mobilu, jestli to vidíš. Tam je plakát Menta! Ne. Tam je plakát Menta! Počkej, ne. Počkej. Ne, jsou nějaký valný. Ty vole, on si sem dal i plakáty nějaký. Ty krás. Já by asi řekla, že... Ona je tu i židle, nějaký stůl. Ty krás. A tam se vaří asi perník. Karty tu někdo hraje, má. Ty krás. Hele, nechci tomu říkat, ale... Takže já Jde si se myslím, posunout? že teďkon asi slezu a To vám musím Eliško. ukázat, to je největší. Eli, toč. Ty krás, podívej. Eliško, až to uvidíš na těch záběrech. To se posereš. To vám ukážeme šíleně. Kameru, hrači. Úplně mega hnusný místo, kam určitě nepůjdem. Tu díru. Tamto. Jo. No a teď, my jsme to asi vypli a další záběr to tam střihneme, ne? Jo, jasně. Tak čau. Čau.